Takže ahojky, máme tady další knížku. Úplně bych neřekl, že je to regionální, je to spíš taková státní záležitost. Vydal Jan Kilián k sedmistému výročí nástupu Jana Lucemburského na český trůn a zabývá se hrady a zámky Lucemburska. A je to vůbec první kniha, která vyšla na toto téma u nás a seznamuje nás nejen teda s panskými sídly Lucemburska, ale i s historií částečně a částečně samozřejmě i z rody, které se prolínaly, například Esperkové, mezi Lucemburskem a Českem. Tady, protože se podle téhle knížky jeli Lucembursko, tak tady máme vstupenku z hradu Chateau de la Rochette. Vydala to Libri a máme tady vlastně úvod, který nás seznámí tak nějak se staršími lucemburskými dějinami. No a potom se dostaneme do míst, kde vlastně máme abecední katalog lucemburských hradů a zámků. A je tady taková nastřelená mapka. To, co je potrhaný, tak to jsme navštívili. To se nevytahuje. to chci jenom říct, že když má někdo dobrýho navigátora, má dobrý plán a aspoň tuhle knížku. Případně se mi podařilo zvětšit mapu, tady tu a nebo si i vytisknout jednu takovou mapu, kde jsem ty hrady si předběžně zakreslil, aby jsme pak netápali, tak téměř všechny hrady Lucemburska se dají stihnout během pěti, no spíš deseti dní a stihnete všechny, které jsou na té mapě a to znamená všechny, které jsou tady v té knižce. Tady máme abecední katalog Lucemburských hradů, některý má i hmotovou rekonstrukci, někde většinou jsou teda fotografie, tady zrovna konkrétně tady jsme byli. E, tady taky, to je hrad Petra z Aspeltu, tadyhle to je taky hrad jeden takový. <laughs> to je jenom tak tokam. No a vlastně um, oni ty lucemburčani, jak jsme tak tam zjistili, tak se o ty hrady poměrně dobře starají. Jenom málo míst je, s kterými jsme se setkali, že byli v dezolátním stavu. To se dá opravdu spočítat na prstech jedné ruky, kde by se jednalo o takový ty typický zříceniny. Takový ty zarostlý a podobně. Tady například toto je hotel Burglinstr v tom hradě a pod ním je ještě jeden starší hrad stejného jména, Ono je to taky vlastně daný tím, co teďka říkám, že jsou ty hrady takový ošetřený a opravený, že Lucembursko patří mezi nejbohatší země Evropy nebo při nejmenším největší hrubý domácí produkt zaznamenávají. A druhá věc je, že jich mají poměrně málo těch míst, takže není takový problém ty místa udržet. Na konci knížky máme slovníček méně obvyklých výrazů, například se absida, artíř, bastion, se flankování, falzum a tak dále. A máme tady také barevnou přílohu těch, těch hradů, o kterých ta knížka pojednává. Takže těch je tady několik. A já jsem pak si tady nalepil nějakých brožur, ještě vlastně fotografie hradů. No, a ještě jsem chtěl říct, že vlastně na některých těch hradech jsou dovnitř vestavěny i takové zvláštní věci, jako například výtahy a, a podobně. Dost těch hradů je v podstatě později přestavěno do, do zámeckých takových nějakých staveb. A tady máme Lucemburg, to jsou ho ruiny vlastně hradu tady na konci a tady máme zříceniny mostu. Lucemburg je hlavní město samozřejmě a je v něm krypta, v níž je pohřben Jan Lucemburský vlastně v takových kasematech. Takže tady ta knížka nám byla opravdu velice dobrým průvodcem po té zemi, která má s naší zemí hodně společného protože samozřejmě všichni známe rod Lucemburků, z níž e, pochází e, Karel IV. Václav IV. Zikmund, před ním samozřejmě jako první Jan Lucemburský. Ty všichni se dotkli Českého království a poměrně by se dalo říct významně. Jinak tahle ta horní část, tady někde zhruba odsaď toho Lucemburska, je úžasná. Je to Kokořínsko takový, nebo Českosaský, Švýcarsko, Pískovcový skály, vyhlídky schody mezi skálama. I skalní hrad je tam dokonce jeden. A je, to, je to pohádka. Ta dolní část, hlavně kolem Luxemburgu a dalších tady těch míst, Munzbach a to, tak ta už je teda velice ošklivá zase naopak. To je veliký kontrast. Ta je vlastně, tam je chemický průmysl, tam projíždíte pod potrubníma mostama a a různýma fabrikama ne, nevím ani přesně co to je to je jak když projíždíte pohdovkou nakladně, prostě nehezký nepěkný, veliký provoz a v podstatě jak se překlopíte na druhou stranu tak fantazie, lesy, zeleň potůčky, prostě nádhera celý to Lucembursko je velký zhruba jako středočeský kraj což je taky velice zásadní pro to cestování po tom Lucembursku a proto vlastně celý ten region obsáhnete během pár, pár dní, jak jsem říkal. Mluví se tam hlavně francouzsky, ale i s takovým dialektem zvláštním, že ani, ani ten, kdo francouzsky umí, tak se tam pořádně nedomluví. Angličtina tam samozřejmě je, ale ty lidi, na rozdíl od nás, který na tom tak strašně lpíme, aby tady všichni uměli anglicky, v těch východních zemích je to trend tak tady si s tím moc hlavu nelámou. Dokonce na infocentru v Lucemburku, kde jsme se ptali na hrob toho Jana, který z okolností byl 100 metrů vedle, byl vchod do těch kasemat, ty byly zamčený a my jsme se v těch informacích anglicky snažili doptat, proč jsou zavřený a kdy budou otevřený, tak v podstatě jsme téměř neměli šanci nějakým způsobem se domluvit. E, tady ještě ukážu tady ten Everlingen nebo Everlange, jak se říká vlastně francouzsky, tak to je jedna z několika málo dochovaných tvrzí. Jinak se spíše jednalo o hrady, později zámky nebo takové zámecké komplexy, ale tady to zrovna konkrétně je tvrz. Takže tady ta knížka Jan Kilian, Hrady a zámky Lucemburska od nakladatelství Libry je velice pěkná a kdo má zájem o a kdo má zájem o tohleto malé království, tak určitě pro něj bude velice vhodným průvodcem. Takže já vám děkuju a možná se někdo do Lucemburska na základě tady toho vypravíte. Určitě nebudete litovat.